Dobrý den. Paráda. Mé jméno je Miloš Gregor a působím jako politolog na Masarykově univerzitě. Peča Kučera je věnovaná umění a kultuře, já se věnuji předvolebním kampaním, politickému marketingu, komunikaci a když se budu snažit něco najít nějaký průsečík, o čem já možná něco trošku vím a co by vás mohlo zajímat, tak mě napadají takové tři oblasti, které se nám už blikly. Je to vlastně propagace politiky, je to politika v umění a jsou to umělci v politice. Nezvládnu to všechno, budu se věnovat tady hlavně ty propagace politiky, ale dotknu se částečně i politice v umění. Na umění v politice, o tom se můžeme pobavit někdy jindy. Pro začátek je dobrý říct si, že to není něco nového. Pokud se bavíme o umění a politice, co mají spolu společného, kultura s politikou, tak se dostáváme až do antického Řecka a ve chvíli, kdy tam byl nějaký řečník, nějaký politik, který chtěl zaujmout to zhromáždění, musel mít něco, nějaký dar. Občas to mohl být dar obsahu, ale dost často to bylo dar retoriky, té formy, jak dokázal zaujmout, jak k těm lidem promlouval a toho poslouchali. Samozřejmě největšího rozmachu ta propagace doznala během světových válek v podobě propagandy. Nebylo to ovšem jenom to zlé nacistické Německo, propagandu dělali vlastně veškeré zapojené mocnosti. Například Spojené státy americké, ty by se do druhé světové války asi tak nezapojily. Tam zapůsobilo zejména dvě okolnosti. Jedna z nich byl útok na Pearl Harbor a druhá byla to, že umělci sami začali ve svých představeních a filmech podporovat tu myšlenku toho, že Evropa není nějaký vzdálený kontinent a je to něco, co se Američanů týká. Tady například nejslavnější představitel Charlie Chaplin ve filmu Diktátor, kde si vlastně dělal srandu z diktatur, nicméně měl to velice silné poselství. A ta kultura se s politikou pojí v budoucnosti nebo i dále. Tady je třeba komunistická verze Supermana, Red Star, kde vlastně ten Superman lobuje za marxismus, leninismus, proti zájmu kapitalismu, ale je to vlastně úplně stejný Superman, akorát zrcadlově ideologicky převrácený. Má stejnou retoriku, akorát tam prostě je ten soudruh. Nicméně není to jen Superman, jsou to další superhrdinové. Captain America, ten je celý protkán symboly toho národovědství. Je tam Dr. Manhattan, který není moc vidět ze slavného komiksu Strážci. Je to symbol, díky kterému se Sovětský svaz bojí zaútočit na Spojené státy, protože má nadpřirozenou sílu a schopnosti. Není to samozřejmě jenom komiks. Jsou to filmy, snad polovina Bondovek má jako tu hlavního nepřítele zloducha někoho ze Sovětského svazu nebo z Ruska, takže tam vzniká nějaká podvědomá reakce, že zloduši jsou z Ruska jsou jenom zloduši. Opět je nějaká ta černobílá distinkce toho dobrého, zlého a ta politika se promítá. Ale když se vrátím zpátky k politice jako takové, tohle samozřejmě funguje v politice nejen v té kultuře. Politici jsou si vědomi toho, že se budou usmívat, budou na lidi působit příjemněji, než když se na ně budou mračit nebo jim nadávat. Využívá se toho nejen třeba v předvolebních kampaních, ale i ve chvíli, kdy politik promlouvá v televizní debatě, kdy se setkává s lidmi na předvolebních mítinzích, anebo ho vidíme někde jinde. Tady vidíte oficiální promofotku Andreje Babiše. Je to vlastně sympatický pán, který se na nás usmívá. V jeho výrazu je vidět nějaká zkušenost životní. Je to úspěšný podnikatel, nechal se na rozvousy jako Tomáš Garrigue Masaryk. Nejvíc k nám voličům zhlíží. Je to prostě člověk, který nám chce pomoci a tu naši zemi zachránit. Na druhou stranu tady je se fotka, kterou by si asi Andrej Babiš za rámeček nedal. Je to vlastně ten zloduch naštvaný, který buď to přemýšlí, jak nás obrat o nějaké dotace, nebo nám nějak znepříjemnit život. Jo? A to je vlastně něco, kdy ani u jednoho z toho obrázku nepotřebujete popis, aby na vás nějak působil, aby ve vás bylo nějaké emoce. Není to jenom Andrej Babiš samozřejmě, s tím pracuje spousta dalších politiků. Tady je Alexander Vondra verze 2006 a verze 2016. Elegantní politik, uhlazený, seriózní versus rebel, disident, který paradoxně teďka je tím rebelem proti vládní politice sociální demokracie a hnutí ANO. Takže ti politici se snaží taky prezentovat. Tohle není nic nového. Abraham Lincoln, když dělal kandidaturu na prezidenta, byl mu vytýkáno, že je to neskušený holobrádek, který přece nemůže vědět, o čem ta politika je. Když se stal prezidentem, nechal se na rozplnovoust a byl uznáván jako ten milovaný prezident, který je velice schopný. Rozdíl jeden rok. To, co říkám, dvě třetiny toho, co vnímáme, je vizuálno. Já jsem přišel na tohleto pódium, vy jste si tam udělali nějaký názor podle toho, co jste viděli. Jste mladý, starý, vysoký, nízký, hnusný, sympatický. To je prostě to, z čeho si uděláte první názor, ještě než vůbec promluvím. A to tvoří asi dvě třetiny toho, co vnímáme. Je to proměnné v politice. Když mě uvidíte v televizi, jak mluvím o politice v nějakém zpravodajském pořadu, budete vědět, že to je asi nějaký odborník, který k tomu má co říct, jak by se ho tam snad vyzvali.
Když mě potkáte v hospodě u piva, dost možná vás napadne, že bych mohl být akademikem, že bych se mohl těm tématům věnovat, že by mě mohla zajímat politika. Asi vás to už vůbec napadne, když mě potkáte například na festivalu Mighty Sounds, kde přece jenom mám trošku jiný dress code, než když jdu mluvit o politice. Jo? A tady je vidět, že opravdu ty šaty v uvozovkách nebo dlešině šaty dělají člověka. A opět to potvrzuje to, že ten vizuální věm je strašně silný. Utváří to, co si o tom člověku myslíme, ještě než vůbec promluví. Druhou oblastí, která má velký vliv na to, co si myslíme, je to asi čtvrtina toho, co vnímáme, je zvuk. Když jsem začal mluvit, jestli vám třeba sympatická barva mého hlasu, jestli mluvím rychle pomale, jestli mi rozumíte, jestli artikuluji, intonuji, to všechno na vás nějak působí. A pouze asi 10% toho, co si odnesete z mé přednášky, z toho mého vystoupení, bude to, o čem jsem mluvil, co jsem říkal. Mnohem více na vás zapůsobí, jak jsem to říkal, a nejvíc na vás zapůsobí, jak jsem u toho vypadal. Je to smutný. Asi. Ale takhle to bohužel funguje ve všech oblastech našeho života a nevychýbá se to ani té politice. Vědí to ti politici, vědí to marketéři, kteří dělají reklamu, a tady, když se podíváte třeba ten billboard, tak ten obsah samotný je, váš hlas rozhodne. Ale sdělení toho billboardu je něco jiného. Sdělení toho billboardu je téma toho dobrého, který má tu dobrou budoucnost pro vás, a ty máte toho zlotra, kterého když budete volit, tak půjdete do pekel. Jo? Takže váš hlas rozhodne, něco, je ten obsah. A to vizuálno má úplně jinou message. Když se vezmete neutrální článek, nějak nezabarvený o migrantech, a dáte mu tuhletu fotku, je jasný, že podvědomě to ty lidi budou vnímat jako to je sice neutrálně, podívej se na ně. Oni jsou tam všichni jako mladí, naštvaní, se značkou v ruce, já se jich bojím, jako oni nás tady jdou určitě převálcovat, jo? Jako radši se jim braníme. Naopak můžete mít fotku, která říká, jakoby zase, je to pěkná rodinka, měli bychom jim všem pomoct. A to je to, co se dá dělat s tím vizuálním projektem. Takže jestli já bych měl nějakou message z tohohle vystoupení, byl bych rád, až příště budete pozorovat politiky, číst média, nebo půjdete k volbám, nedobože. Ale jestli se třeba zamysleli nad tím, na základě čeho utváříte ta svoje rozhodnutí, na základě čeho si vybíráte a že vlastně možná volíte ty politiky, protože vám jsou sympatičtí vizuálně, anebo třeba někoho nevolíte, byť má pěkný program a je vám vlastně ideologicky sympatické jenom protože vypadá škaredě. Děkuju.